Ahoj, ahoj, já vás zdravím, já jsem Deimos a já vás vítám u dnešního, myslím, že 6. dílu tuningu traku a dneska, jak už vidíte, budeme tunit DAFa. DAF XF Euro 6, jak jste si odhlasovali, je to vlastně ten nejdražší DAF a opět dneska budete moct hlasovat, jaký táč budeme tunit příště, ale dneska to bude mít takovou trošku výjimku háček, protože vy si příště budete moct pouze vybrat z tahačů Iveco, protože Iveco, nebo Iveco, jak tomu někdo říká, je jediný, který jsme ještě nepotunili, takže si můžete vybrat, který z nich budu tunit. Vyberte si, dejte mi určitě vědět a potom si myslím, že bychom mohli udělat druhý kolečko, když byste měli o tuhletu sérii dále zájem. Určitě mi to napište do komentáře, pokud byste měli zájem potom i o druhé kolečko, to znamená každou značku potunit ještě jednou. Tak a teďkon, teda já už jsem připravený u servisu a my se na to jdeme vrhnout, takže já dávám enter, tady vidíme něčí hlavu, jsme v někom najetý tady, tak dáme si obchod s vylepšením a jako první samozřejmě kabinu. Tak kabinu bych asi nechal tu nejvyšší, ta co tam byla, jinak zase pozdravuje Ferda, jak slyšíte, tak co kola. No, asi zase tohle z toho. Mně se prostě, když je to jedno zvednutý, nějak nelíbí. Já si dám asi tohle takhle. Tak, motor tam je ten nejlepší. Jenom 375 kW, jo. Žádná sláva. Tak, převodovka tam je nejlepší. Tak, interiér. Ukažte, jak s čem se to liší. Tak, ten tý oranžový je otřesnej. To je tak pro goga. Takže asi dáme ten standardní, ten v tom dřevě se mi líbí upřímně víc, takže dáme ten v tom dřevě. Tak a teďkon se teda mrkneme konečně na něco zajímavějšího a to jsou nějaký barvičky. Já tady koukám, že je nějaký originál. Wow, ale hele, ten bychom mohli použít. Ten bychom mohli použít, ten originál. Check flag, no tak žádná sláva. Co bychom tam tak mohli dát? Minule jsme tam dávali, který z tady těch? Tenhle jsme tam dávali minule, upřímně ani nevím, co jsme dávali minule. Ale ne, tenhle jsme dávali asi minule a tenhle ten je otřesnej, ten co jsem dával. Takže bychom tam zase dali něco tady z toho. Ne hele, ať se neopakujeme, dáme tam dneska ten originál dafovskej. A trošičku si pohrajeme s těma barvama, aby to zase sedělo do Deimos barvy, to znamená zase do fialový. Jak mě sem pěkně svítí sluníčko, takže si nejsem jistý, jak ta fialová opravdu bude fialová, protože mi svítí opravdu hrozně moc dneska do monitoru sluníčko. Zataženo, nezataženo, jakmile takhle svítí prostě večer, tak je to konec. Ječky, tam jsou, ono to je nějaká metalíza, on tam je ten odlesk jenom jakoby jo, udělaný. Aha. Vlastně, on tam je udělaný nějaký odlesk jakoby, ono tak je to metalíza to. Zkusíme dát takhle víc tuhle. A tady taky takhle, tady bychom mohli dát víc do modra, tu fialovou. A ta bílá předpokládám, že bude... Jo, ta se odráží nahoře. Tyhle, s tou metalízou se mi to nelíbí. Nedáme to. Fakt nedáme to, lidi. Já se omlouvám, ale mi se to prostě, jestli se vám to líbí, budíš, ale mi se nelíbí ta metalíza, jak to má prostě po každý jinou barvu odlesku. Sorry. Tohle to je otřesný. Tohle jsme dávali minule. A co tam třeba hodit, jenom něco smart? Třeba tohle z toho, a to bychom ale i mohli. Co tam hodit jenom něco takhle smart and easy. Prohodím je. Teď dáme nějakou takovou fidlajovou. A tady dáme tmavě, anebo světle modrou. No, jednoduchý, ale pěkný si myslím. S tou světle modrou. To vypadá s tou tmavě modrou. Ne, dáme tam takovou tu světle modrou, takovou tu modrankavou, tak. No a teď jdem na to nejlepší. Takže. Maják ještě uvidíme, jestli budeme dávat. Tak, tykon ráma.
Minule jsme dávali tenhle ten, tak zase dneska dáme nějaký jiný, který dlouho nebyl. Mimochodem tenhle ten dáme fakt hodně dobrý, ten se mi fakt líbí. Dáme nějaký jenom třeba jednoduchý dneska a ten určitě s kombinem s majákama tady, ten si myslím. Ten s kombinem s majákama, takže dáme majáčky. Tak a tykon co tady na ten rám, určitě takhle majáčky na kraje. A dáme asi jenom takhle dvě světla doprostřed. A tady dáme pánu houkačku. No to je božkvý, jak to trčí dopředu, no ale. Co tady tak tam, dáme jenom tyhle ty malý houkačky. Pod tlakovky. Takže tam to je božkvý, jak to trčí dopředu. Tak, co sluneční clona? Tady je originál tadlensta, jelikož nahoře je tykon docela málo světla, tak bych dal sluneční clonu se světlama. Aha, tady mám nějakou novou. Jo, tam je to přední zrcátko, není to to, ty, o, to vypadá dobře. Tu jsem dostal za poslední level asi. Tak tam dáme tuhle, ta se mi líbí, Tak, dneska bych to zase trošku chtěl ladit do chromu, takže dáme zrcátka chromovaný. A pozor, tady je novinka. Protože tady si můžeme dát vlajku a dáme se samozřejmě českou, protože jsme Češi. Nečekaně, kdo by to byl řek. Jo, jak jste si mysleli, že jsem Angličan nebo Francouz, tak jste se spletli. Tak, oni ty vlajky jinak potom i prej vlajou, mi někdo psal. Takže sem dáme takhle vždycky na každou stranu stejnou. Vždycky, jak já než tu českou vlajku vždycky najdu, ty to je vždycky doba, ale ona je tam někdy vždycky takhle kousek dál. Jo, je to seřazený pod abecedy, až teď jsem si všimnul, už jsem do toho čuměl několikrát. Tak, tady tohle zrcátko vyměnit nemůžeme. Kličky dáme asi taky chromovaný. Tak, stupny. Jaký dáme stupny? No, dáme třeba ty poslední, myslím, že to je asi jedno. Tak, a teď na rám, jaký tady máme rám? Máme nějaký odemčený novej. Wow. Tohle zakrývá toho Dafa jako tak, a tohle to by bylo dobrý, nezakrývá to značku Daf. Co to ještě máme? Abo tohle, jo. Který jsme dlouho nepoužili. Hele, tenhle ten si myslím, jelikož tam je hvězdička, že mám asi domčený taky nově podle nějakého levelu. Tak já použiju tenhle ten. A v tom pádě tady teď dáme teda nějaký ty světla. Jelikož tady dole jsou světla. Jo, normální, tak tam nic dávat nebudu. A dal bych... asi takhle jenom semhle. Nepřeháněl bych to, nechal bych to takhle, nahoru bych nic nedával, tam je ta značka dáv. Asi bych to takhle nechal bejt. O, jinak tady koukám, že můžeme mít kompletní boční obložení. To měl Mercedes taky, super. Máme boční obložení tady taky ještě, to je super, vypadá to hned líp, není to takový naháč. Tak, tady přední zrcátko to tam dávat nebudem, protože to není kompatibilní s tou clonou. Tak, tady si dáme klasický nápisy Deimos Crew. Tak, a co tam dáme dále? Tady z toho máme asi všechno, takže já bych viděl, že bychom se mohli vrhnout na kola. Tak, kola asi zase klasický runrovky dáme, tady ty nemůžou mít barvy, jestli tyhle to prostě s tím fialovým líbí prostě, takže tam dáme určitě takhle s tím fialovým nápisem ty kola. A teďkon si teda vrhneme na středy. Jelikož jsem říkal, že to dneska budu ladit do chromu, tak dneska dáme kompletně všechno chromovaný. A dáme tam jenom fialové doplňky. Tak co to ještě máme? To jestli ještě něco bude odemykat, koukám. Chrom, tak. A dáme tam nějaké fialové doplňky. Tak co dáme tady do zádu? Že bychom tam dali fialový střed? Ne, to se mi nelíbí, Já bych tam dal chromovaný střed. S těma děurama. Aby tam mohly být matice, jelikož tyhle dáváme vždycky. Tak dneska dáme nějaký jiný, dáme třeba tyhle ty dneska. Nejsem si jistý, jak jsem tunil ty kola minulé, nějakým způsobem si úplně nespomínám. Ale myslím si, že by tohle nemuselo ale vůbec vypadat špatně. Co jsme tam dali jenom tohle sto? A přesto ty šrouby, jak to bude vypadat? Tam se musí dát ty dlouhý, že jo, asi.
Oni jsou pod tím jakoby schovaný. Tak to ne, to tam dávat nebudeme. A dobrý, budu kiknutý ze serveru, když se nepohnu. Haha, nečekaně. Tak a dáme tam teda stejný šrobky, co jsme měli tam. My tam dáme tyhle ty. Ale dáme ty fialový. Tak. A jako na ještě přední kolo teda. Já jsem říkal teda, že dáme tohle, to je dobře. Tak, jelikož tuníme Dafa, tak dneska neudělám chybu, dám tam Dafa po klici. Co až tvé, že tady není jakoby Daf bez šroubů zavřená, tak nevadí. A dáme tam asi tyhle ty malý, protože oni tyhle ty už tam docela dost trčí. Tak bych tam dneska dal jenom tyhle ty malý takhle. Tak. Já myslím, že to vůbec, ale vůbec nevypadá špatně. A teď bych se tedy vrhnul na interiér. Tak. Tady dáme klasiku, prostě navigaci, že jo, klasiše. Tady nahoru si dáme záclonky. Dneska si dáme třeba tyhle, nevím, jaký jsem dával minule, nepamatuju si, ale každopádně minule jsem dával disco kouly, tak dneska si tam dáme třeba, tady si dáme tu kuličníkovou gulu, doufám, že upadne a rozbije mi sklo. Tak, tady nic. A teďkon, co dáme tady dopředu? To je vždycky dilema, co tam dá, protože těch vzorců je tady hrozně, hrozně málo. Jo. A já bych chtěl nějaký vzor, který bude udělat symetricky. Zkusíme tu arrow. A dneska tam dáme určitě nějakou tu vlaječku. Ale co kdybychom udělali jenom vlaječky dneska? Takhle jenom nahoru, že bych to nepřeháněl s něčím ostatním. Jenom prostě tam dát ty dafový vlaječky 3 a hotovo. A nebo to ještě možná udělat takhle a nedávat tam tu středovou. Ale nebudem to přehánět. Nebudu tam dávat žádný další cancerlíky, já myslím, že tohle je dobrý. Tak a co pak si dáme tady? Tak ukažte, co tam může být. Tak dáme si tam hula hula. Hele, to je fakt hula hula, jsem chtěl říct hula hula tanečnice, ono se to fakt jmenuje hula hula, ne? Dobrý, dobrý. Tak samozřejmě sváču, ten sandwich, který se v životě neskazí. A dáme si tam třeba, ještě hrneček si tam dáme s kafem, jo, aby jsme tu sváču měli čím zapít, tak. Co je tohle, to je zrcátko, připokládám, jasný. Tak, tady si dáme noťas. Tady si dáme klasický ledničku, že jo, klasika, aby jsme měli na pivko. A co si dáme semhle? Tady si dáme fauna třeba. Tak, já doufám, že to je teda všechno, jsme na něco nezapomněli. Každopádně vůbec, ale vůbec to nepadá zase špatně, si myslím. Ten interiér v tom dřevě vypadá hodně pěkně u toho Dafa. Tak jako ten interiér v tom dřevě se mi hodně, hodně líbí. Tak máme to asi skoro za 5 milionů tuning. Ještě koukneme takhle zvenčí, co jsme tady zapomněli nebo nezapomněli. Každopádně ten malý rám k tomu Dafovi docela si myslím i sedí. Že tady pěkně jakoby to, nevím, líbí se mi to i možná. Tenhle ten velký rám s těma jednoduchýma světlama taky není špatný. Daf nemá nějak úplně extra hezký předek, ale tu značku to nezakrývá. Dali jsme do chromu to dneska zase, to znamená kola v chromu, kličky v chromu. A myslím, že dobrý, zrcátka v chromu, vlaječky jsme dali. Tak snad jsem na nic nezapomněl, pokud jsem na něco zapomněl, určitě mi to napište, já se za to omlouvám, pokud jsem něco zapomněl. Já to teda potvrdím, koukneme se na to, jak to vypadá zvenčí, doufám, že zase bude tma. Wow, jednou taky, když budu testovat auto, tak není tma, jo. Tak, dáme si tady teda pohled zvenčí, dáme si F4, podíváme, jak vypadá, když tady rozsvítíme obrysovky. Jo, to je jako obrysovka to nahoře, to je hustý na tom. No a myslím, že je docela pěkný. Není úplně přeplácený, troufnu si říct, že to nevypadá vůbec, ale vůbec špatně. Co vy na to? Určitě mi napište váš komentář, jak se vám tenhle ten tuning líbí. Já vám díky, že jste se dívali na toto video. Ještě jednou připomínám, pokud chcete příště nějaký, přímo nějaký typ Iveka nebo Iveka, tak se mrkněte tady, který byste chtěli, napište mi třeba kolik stojí, jo, nebo něco v tom smyslu, abych potom vlastně jakoby věděl, který máte opravdu zájem. Já jinak koupím automaticky to nejdražší a myslím si teda, že dneska můžeme být zase spokojený, ten vzhled venkovní není úplně
nějaký složitý, ale líbí se mi to, ta fialová s tou světle modrou je, si to doufnu říct, docela osvědčená barvička, samozřejmě klasický kola s tím fialovým nápisem, laděný do chromu, já jsem dneska docela se sebou spokojený, nechci se chválit, aby tady něco nesmrdělo, ale já jsem spokojený, mně se to prostě líbí, je to jednoduchý vzhled, ale přitom pěkný vzhled. Já vám díky, že jste se dívali na toto video, rozhodně nezapomeňte dát like, zčeknout moje sociální sítě a těším se na vás u nějakého z dalších tuningů, traků. Čau, čau a ahoj.